Sedmé nebe. Sedm hodin, sedmé nebe, výjimečný den, výjimečné vydání. Milí posluchači Vltavy, vítám vás při dnešním živém koncertním vysílání při jednom ze sedmých nebí live, které stanice Vltava připravila pro letošní podzim. Začal bych s vědeckou výpovědí. Před 33 lety uprostřed revoluce a okupační stávky roku 1989 se na Filozofické fakultě Pražské univerzity Karlovy zjevili Vojtěch a Irena Havlovi a zahráli noční koncert. Byl to přesně ten moment, kdy uprostřed zrychleného času, schonu, bláznění, nervů, zařizování praktických věcí a nesmyslů se otevřel prostor pro sklidnění. Bez pojmenování a patetických komentářů nastala chvíle resetu, řekl bych nezávisle rituálního prázdna, kdy člověk mohl zauvažovat, co bude dál s ním a se vším okolo. Barokní Violida Gamba jakoby tehdy připomněly příběhy mnohem rozmáchlejší v čase, než byly ty nejaktuálnější. Proto jsem moc rád, že se právě dnes, právě v tuhle chvíli potkáváme s Irenou a Vojtěchem Havlovým v živém vysílání Vltavy. Vítejte. Dobrý večer. Dobrý večer. Bude prostor na povídání, ale jste tu především proto, abyste hráli, takže máte slovo a zvuk. Děkujeme. Listy na vodě u naší prud.
pasté bojí se do nedá. Kolo měsíce a kolem chrám dívky jako na dítce. Na nebi měsíc nad mlhou dole za spolích mraky jdou. Na nebi měsíc nad mlhou dole za spolích mraky jdou. Na stéblo trávy váška sedá. Thank you.
Irena a Vojtěch Havlovi. Irena a Vojtěch Havlovi v živém vysílání Vltavy. Mohli bychom si povídat o lecčem, ale tady ve studiu, když jsem takhle nějaký metr a dva od vašich nástrojů, tak jako první nebo jako téma, které se nedá obejít, je pro mě nějaká citlivost vůči zvuku a to, jakým způsobem se vlastně zvuk přelévá ve vašich rukou a to se vzpomínkou na ten listopad 89 už nějakých 35 let. Konec konců já tady dnes můžu uvítat kapelu v původním složení, řečeno s nadhledem po těch 33 letech. Co to znamená žít s hudbou a s tak rozcitlivělým sluchem? Jde to od té muziky někam dál? Jako k tomu, jak člověk naslouchá světu a životu okolo? No, to je taková hodně doširoká otázka. Pro nás vlastně tím, že my jsme tenhle rok vlastně jsme 40 let, co jsme se potkali a jsme vlastně 40 let spolu, hrajeme spolu a pro nás je to nesmírně jakoby zajímavý výlet vlastně hluboký tím, že žijeme spolu a tvoříme spolu stále celých těch 40 let, že to šlo do takové hloubky, že opravdu už nerozlišujeme, jako kdo co hraje, pro nás je to jakoby jeden tok, je to vlastně náš způsob komunikace se světem a považujeme za takový zázrak právě, že jsme to vydrželi přes všechny ty úskalí té doby i samozřejmě toho vztahu, protože není jednoduchý být stále spolu, ale ta muzika je pro nás vlastně takovým středem, která prochází celým tím životem a jsme za to nesmírně šťastní, že vlastně můžeme takhle fungovat a hrát. Děkuju za tyhle slova. Ta úvodní vzpomínka na listopad 1989 byla z mojí strany jeden dílčí důvod, proč se dnes sejít ke koncertu. Vy sami vzpomínáte nějak na ty dny a týdny, na ten zlom, který znamenal konec tehdejšího každopádně méně svobodného režimu. Vybavujete si nějakou situaci nebo třeba pocit? No, my jsme nebyli v Praze vlastně. Takže to hraní, to bylo, myslím, v průběhu pak ještě, když jsme se vrátili, my jsme natáčeli v Bratislavě desku s Oldřichem Janutou. 18. listopadu jsme měli natáčecí frekvence. Takže jsme vlastně to téměř jako neprožili. Až potom zpětně, že jo, jsme se dovídali ty věci. Když jsme se pak vrátili, tak jsme vlastně začali, taky jsme se napojili a začali jsme hrát i po vysokých školách, jak se vlastně říkal. No, to nějak probíhalo další dobu, že jo, a ty vysoké školy, myslím, že asi týden nebo jak dlouho. Jsme tam potom hrávali. No, takže tak. My jsme trošičku, dokonce jsme s jedním kamarádem, který dělal takový jakoby relaxace, tak jsme jakoby pro tu studenty, aby si trošku odpočinuli, tak jsme dělali takový jakoby relaxace s živou hudbou, aby se mohli přitom je trošku vyspat, aby mohli vypnout vůbec tu hlavu. Tak jsme dělali tohle z toho a byli jsme třeba i v činoherním klubu taky a tak po různých těch vysokých školách a tak stále velice silně si vybavujeme tu atmosféru té doby a to bylo něco neuvěřitelného. Tak jsme se zapojovali aspoň takhle tou muzikou. No. To je ten moment té relaxace uprostřed toho schonu, uh-huh. To je asi jako podivuhodně dobře vyhmátnutá parketa toho, co vlastně je taky potřeba, akorát v tom schonu na to ne všichni hned myslí. No, protože všichni strašně kvaltujou, že a přemýšlejí, co všechno by mohlo být a opravdu oni byli až tak jakoby vyjetí, že nemohli vlastně ani pořádně spát, že jo. Byl to takovej, protože se nevědělo, co bude a každou chvilku se to vlastně proměňovalo, tak jsme se snažili vlastně i tou muzikou, i těma relaxacima nějak tomu trošku takhle pomáhat. Stojí za to připomenout, že vy jste vlastně přítomní v živém dění na vysokých školách dodnes. Včera, den před naším přenosem, jste koncertovali v rámci vysokoškolské stávky Za klima na pražské FAMU.
vy téměř nekomentujete ani vlastní hudbu, natož společenské dění. Myslím, že jste jiný typ muzikantů, ale přesto se zeptám, měli jste chuť podpořit environmentální téma, nebo to, co vlastně jako teď v těch stávkách za klima prosvítá jako nějaké planetární, krizové, ekologické téma? Ano, vlastně ano. My to vnímáme hodně tak, že to je na každém, jako na každém vlastně z nás, jak se k tomu postaví, a že vlastně vnímáme hodně a snažíme se vlastně žít nějak jako trošku jakoby vědomně, co člověk všechno kolem sebe koná tím, že nějak existuje, že tady žije na té planetě, a jako být nějakým způsobem jakoby vědomě skromnej nebo jako vědomej si těch věcí, těch dopadů, tak se snažíme i nějakým způsobem to dávat do těch našich životů, a i tak podporujeme teda aspoň tou muzikou, protože to je nám takový nejpřirozenější, když nás takhle někam přizvou. Já odhaduju, že vy jste docela citlivý na energii kolem sebe, pokud se to tak dá říct. Často hrajete ne v typických koncertních síních, ale v místech tak nebo onak duchovních. Ona se taky s nimi často pojí zajímavá akustika, nebo výrazná akustika. Tady v rozhlasovém studiu kolem sebe nevidíme publikum, přesto je Vltava místem, kde naslouchají tisíce posluchačů. Vnímáte při hraní místo? Tak nejradši hrajeme v těch akustických prostorech hezkých, kde ani není potřeba třeba na zvučení, protože tam se přímo ten zvuk jakoby dotváří v tom prostředí akustického, třeba ta barva toho akustického prostoru tak jako zabarvuje ty naše nástroje, a my se hodně soustředíme na zvuk a pracujeme s těma barvama, takže to je pro nás nejpřirozenější, ale samozřejmě máme rádi takový hezký koncerty v jakýmkoliv prostředí, kde je kontakt s lidma, kde vlastně se vytváří takový to vnitřní stišení. Vybavujete si nějaký prostor, který vám dobře odpovídal svojí akustikou? No třeba kostel na Malý Straně, jak se jmenuje ten, jak jsme natáčeli Piano Cello? Piano. Na Újezdě to je. A vodu teďko patří už Filharmonii, myslím. Jo, no. Svatý Vavřinec. Vavřinec, to má i dobré piano, tenhle je. Těch vůbec jako kostely, spíš jako menší kostely, kde se dá hrát akusticky, ale teď jsme měli takový docela silný zážitek, jsme teď o víkendu byli v Utrechtu a tam jsme hráli vlastně v rámci festivalu, a hráli jsme v kostele, v nádherným velikánským kostele svatého Jana Křtitele, kde to překrásně uzvučili, a to je taky jako takový mystérium zase v tom prostoru. Takže když je ten zvuk hezký, tak je to nesmírně zajímavý v tom hrát, a my to sami vnímáme, že ten prostor je jakoby další hudební nástroj, že každý ten prostor nás inspiruje k něčemu trošku jinému. A my to máme tak, že ty koncerty my si neříkáme třeba, co budeme hrát, a stavíme to přímo na místě, že si pak vytahujeme ty skladbičky jako z paměti a dotváříme to improvizací, a to je právě ten prostor, každý nás jinak inspiruje. Takže ten koncert je po každé trošku jakoby jiný i tím prostorem, i tím publikem, který tam přijde. Tak uvidíme, k čemu vás teď přemluví rozhlasové studio Vltavy. Vojtěch a Irena Havlovi. Thank you.
Thank you.
dnešním Sedmém nebi v přímém přenosu živě hrají Irena a Vojtěch Havlovi. Myslím si, že velmi výjimečně i na digitální klavír, elektronice se myslím docela vyhýbáte, Vojto? No, je to tak, že všude vlastně vyžadujeme, pokud to jde, tak piano akustický, protože máme moc rádi ten akustický zvuk nástrojů a vlastně vědomě hrajeme pouze na akustické nástroje, protože se nás hodně zajímá i vibrace, to, co se děje mezi těma nástrojima a likvotní tóny a ten svět, který vzniká právě tím propojováním, a to u té elektroniky úplně nejde, ale tady jsme v malém studiu a není možnost použít teda normální piano, takže máme i to elektrické, ale ten zvuk je celkem příjemný, takže když není jiná možnost, tak používáme i taková piana, ale pravda je, že se snažíme vždycky poprosit teda o nějaký ten akustický zvuk. Jasně, vy jste akustičtí. Já si vybavuji ve vašich rukou gongy, nahrávky z gamelány, vybavuji si dobu, kdy Irena hrála na... Je to barokní nástroj, který se jmenuje cink? Tak... Jo, je to barokní nástroj. No, ale elektrické kytary a podobné věci, to jsem u vás nikdy neviděl. No, myslím... To je téměř paradoxní představa. Ano. No. Já jsem taky myslel na to, když už se setkáváme 17. listopadu, co všechno ovlivnilo tvar vaší hudby za těch 33 let. Co... jak si spolu způsobilo tu cestu zkušeností a proměn. Vy jste si před listopadem 89 nemohli jenom tak říct, natočíme a vydáme desku. To se naštěstí pak stalo záhy. Vaše nashromážděná energie se odrazila do alb Hátaha a Malé modré nic a Hudba tichá a potom do řady dalších. Taky jste opakovaně cestovali do Indie. To vás, kteří jste byli zprvu formovaní starou evropskou předbarokní hudbou, nebo tou starou hudbou, autenticky interpretovanou, to vás, myslím, poznamenalo a zase hodilo někam dál. Jaké byly ty momenty, kdy jste cítili, že vaše hudba může projít nějakou proměnou nebo obohacením? Dá se nějaký takový moment vyhmátnout? Ta hudba přicházela jakoby sama. Většinou na koncertech se rodily nové věci, které jsme pak jakoby... prohlubovali a doma si je dotvářeli, protože je velký rozdíl hrát doma, kde nejsou teda, kde není publikum, a hrát před lidma, kde vlastně se jakoby člověk otevře a spontánně vznikají nové věci. A ta naše hudba byla ovlivněna teda barokní hudbou, co se týká třeba hrát bez vibráta, rovným tónem, to znamená ta autentická interpretace barokní hudby, kde Vojta prošel muzikou antikvou Praha a hrával tyhle ty věci na violončelo a na violu da gamba. A nás ty věci velmi zajímaly. Já jsem tenkrát hrála krátce na ten cink, předtím ještě na trumpetu, takže mě zajímaly nejdřív ty dechové nástroje, ale samozřejmě ty smyčce jsou daleko bohatší na zvuk a nakonec zvítězila teda ta viola da gamba, kde jsme dostali vlastně velice krásný nástroje, který společně vytvářeli takový kompaktní zvuk, jako kdyby to byl jeden nástroj, a to nás začalo hodně zajímat. Takže jsme hledali v téhle oblasti, kde vlastně dva lidi hrajou tak, že to vypadá jako jeden jediný nástroj, který je bohatý na zvuk, a někdy to zní třeba jako celá kapela, co se týká zvuku. Jak je možné, že ne každý si dokáže najít osobní hudbu tak, jako jste k ní nějak došli vy? Co byste poradili těm, kteří vás poslouchají, anebo k tomu přijdou jinak a říkají si, taky bych se chtěl potkat s tak osobní hudbou, jako Vojtěch a Irena? Protože když, Ireno, říkáš, ta hudba přichází sama, to je asi moc pěkný komentář ke všem, kteří hledají žánrová pojmenování. A ona ta žánrová, jak, samozřejmě, že se dá mluvit o ambientu nebo o minimalu, ale nakonec já mám pocit, že to je osobní záležitost u vás.
No ono je to tak, že člověk vlastně o té hudbě ani moc nepřemýšlí, ale hraje, protože hraje rád na ty hudební nástroje a rád hledá. A my jsme se pak hodně vlastně zabývali tvorbou zvuku a že ten zvuk je krásný. Tak jak jsme si říkali, že třeba v těch akustických prostorech je člověk až překvapený, jak bohatý může být zvuk, který doma vnímá to úplně jinak, prostě protože to hraní v kostele vlastně přináší úplně nevídaný zážitky, kdy to vzniká, jako kdyby tam hrálo mnoho nástrojů, nejenom ty dva. Možná ještě k té tvý otázce. U nás bylo zajímavé, že já jsem jakoby prošel klasickým vzděláním, takže jsem si prošel konzervatoř, tak jsem se učil ty stupnice a hrál jsem všechnu možnou literaturu napříč stoletíma. Studoval jsi i nástroj, i skladbu? Já jsem skladbu 2 roky na Lidové konzervatoři, ale na Státní konzervatoři jsem měl čelo a piano. Ano. A že jsem si ty Dvořáky a ty Bachy a tak, to jsem si všechno jako prošel. A Jarena si prošla taky jako svoje nástroje, ale hodně tam šla intuitivně. Ona šla strašně čistě, jakoby úplně jakoby intuitivně. A my jsme se potkali a tam nejdřív byl velký střet, protože já jsem měl naučeno, jak to má nějak vypadat a Jirča to cítila zevnitř. A chvilku trvalo jako pár let, než jsme tohle z toho obrousili, než jsme to propojili a je to strašně zajímavý v tom, že se to jakoby ta intuice se spojila jako s nějakou jako zkušeností, kterou člověk musel jako projít na ty nástroje, tak v tom vidíme takový jako trošku unikátní to naše propojení. A potom možná ještě, že hodně používáme improvizaci, kterou máme strašně rádi. A to, že si třeba hodiny jsme si improvizovali a jak říkala Irena, i v těch prostorech jsme se nechali inspirovat, na koncertech hodně improvizujeme a pak zachytáváme ty věci, že ta improvizace otvírá hodně podvědomí, že člověk, když se, jako, je to vlastně trošku, jako když se úplně uvolní a nechá to jakoby protýkat skrz sebe, ale musí se zbavit toho nánosu i těch naučených věcí a těch struktur, těch programů, aby to mohlo nějakým způsobem jako skrz něj proudit. No já jsem ještě studovala vlastně 9 let kytaru klasickou a tam je zajímavý, že hraje nezávisle pravá levá ruka, což se pak třeba projevilo u toho piana, že člověk cítil jakoby svobodný pohyb, nezávisle těch, že na tom piáně vlastně mohl rovnou hrát ty skladby, který přicházeli. No a pak jsme změnili jeden princip, že většinou piano hraje doprovod k melodickému violončelu a my jsme ten princip jakoby změnili, že piano hrálo melodie a violončelo to dobarvovalo. Pracovali jsme tam se zvukem. A nejvíc nás vlastně zajímá jakoby práce s laděním, protože zase, když ty nástroje určitým způsobem se jakoby setkávají v tom ladění, tak vytvářejí prostě tak barevný zvuk, že to zní jako, je to jeden z těch principů, který jsou tam jako důležitý. Je to vlastně trošičku je to jakoby odevzdání se jako jednoho nástroje tomu druhému a vlastně když je člověk jako pozorný a právě prostě hodně bez vibráta, že se můžou propojit ty nástroje, tak se rozehrávají ty alikvotní tóny a vznikají úplně nové barvy. Tak to nás vždycky strašně zajímalo, to jsme pracovali i třeba s kapelou, i potom i s těma nástrojema do sebe, že vlastně jsme to hledali tak, že potom ty alikvotní tóny třeba dělali takové vysoké zvuky a tak jako dělá, vlastně tam dělá tu barevnost. A proto máme taky rádi ten akustický zvuk a máme zkušenost, že i na lidi to působí vlastně jakoby v úvozovkách léčivě, protože ta vibrace je přirozená a když se dotýkáme jakoby těch alikvotních tónů, tak je to podobně jako u tibetských mis, že vlastně působí jakoby nějakým způsobem harmonicky, což třeba u těch elektronických nástrojů až takhle nejde a proto taky milujeme ten akustický zvuk a i ty prostory akustický. My vlastně ty alikvotní tóny tak harmonizují celý ten systém jako čakéra tak, no, v těle. Zkuste to říct ještě malinko jinak, abych tomu porozuměl líp. Alikvotní tóny harmonizují systém.
No, že máme prostě v těle čakry, že jo, ty energetické centra, ty alikvotní tóny to harmonizují. Proto taky barokní hudba byla hodně postavená na alikvotních tónech, že jo. Zpěvy taky prostě staré kultury a ve starých dobách, tak ta hudba byla mnohem jednodušší, než je v současnosti a vytvářelo se tam obrovské množství těch alikvotních tónů, které jsou velmi příjemné. No a oni taky, tam to hodně souvisí i s dynamikou, takže jsou tam určitý principy, že třeba jeden ten nástroj je silnější a druhý slabší a v tu chvíli ten alikvotní tón se vytvoří. Měli bychom se v rozhlase ještě někdy sejít na seminář, to otvírá spoustu skvělých témat. Pojďme pomalu hrát, prosím. Já ještě lovím ze svých poznámek jedinou, možná trochu absurdní. Když vás uváděl výtečný berlínský festival People, kam vás, myslím, pozval mimo jiné filmař Vincent Moon, který u vás udělal film, tak vy jste tam byli někde v programu jako The Havels. A mě se zároveň vybavilo, jak někdy v 90. letech na váš koncert přišly nějaké dámy s představou, že jdou na besedu s Václavem Havlem, protože na plakátu bylo napsáno mimo jiné V. Havel. Vojto, potkali jste se někdy s Václavem Havlem? Tak v ten dnešní den bychom mohli trošičku zaspomínat. My jsme se trošku potkávali, my jsme chodili na Forum 2000, takže tam jsme se občas potkávali, to nás to hodně zajímalo, tak viděli jsme o sobě, pokývali jsme hlavou, zdravili jsme se, takže on o nás taky jako věděl jako o muzikantech, to jsme viděli i přes nějaké novináře, ale potom to bylo hezký, že když už nebyl vlastně prezidentem, tak si nás pozvali jednou na Hrádeček, že jsme hráli na festivalu a tam dokonce přišel na náš koncert a celý ten koncert vydržel, takže hodinu poslouchal náš koncert, pak přišel a poděkoval a tam jsme si dali společné pivo. Tak to bylo takový hezký a to bylo už vlastně jako mimo tu prezidentskou funkci, tak tam jsme se potkali jakoby osobně, že jsme si trošku jakoby popovídali. Tak jsem moc rád, že jsem se dověděl něco, co jsem vůbec netušil do dneška. Děkuju vám. Pojďme na poslední blok hudby. Já ve Vltavském studiu děkuju Ireně a Vojtěchu Havlovým, že přijali pozvání. Do skládanky dnešního svátečního dne přibyl živý koncert Ireny a Vojty Havlových. Děkuju vám, muzikantům, že jste přijali pozvání a děkuju i za posluchače. S posluchači se v tuhle chvíli loučí Pavel Klusák.